Tak já už jsem zase tady, trvalo mi to teda díl než předtím snad dokonce ještě, že mě asi dvakrát zabili. Není to vůbec těžký. Jedna ta vypatlaná kočka a je šmitec. Přesně tahle stá. Tady teda bude ještě jedna. Ne. No jasně, tady jsme byli. Ne, nechcí platy, vole. Takže jsou obě. To bylo vyloženě do polívky tohle. Počkej, já mám vůbec to, co jsem chtěl? To, pro co jsem přišel? Nebo takhle spíš? Bacha! Ty dvě kočky pořád jsou jako to, ale... Ještě, no vlastně obě ještě pořád. Hele. No, ještě jedna. Jen to nějak trvá. Ty vole, ty co už dvě. Tak kde jste? Já tady na ně nebudu čekat přece. Tady to bude zajímavý. Tady jsem někde skapal, myslím. Že jo? Že tady jsem umřel. Ty já to fakt vůbec ale nevidím, kámo. Co to je? No je to lepší. Já jsem jistý, jestli tady něco není náhodou. Není. Joj, ta bolela. Tak a máme poslední. No, tak to si dej bacha, vole. No neser. Já už jdu fakt pryč. No mě zase zabijou. Už musím jít. Jeden život je málo. Zatraceně málo. Tady bych ještě taky v klidu mohl skapat. Jako. A, pamatuju si to. Co to tady je? Abych se pak dostal se ven. Ne, to je zase na skok, ty vole. No tak aspoň, že jsme to už odjeli, tohle. To už si znovu dávat nechci. Bažiny. Já vůbec nevím, proč tu hru hraju, mě to akorát sere od začátku ta hra. Tady to bude to podvodní město určitě. No jo.
Tak tady je to jenom na nůž a jenom na mačetu teda a na granát. Tohle to je asi jediný prostor, kde jsem na suchu. Jíře. Kromě. Tak se na to jdem podívat. Cíl. Rybo. Nic, já to tady budu muset nejdřív nějak vyčistit, abych si tady mohl plavat. Jo, jsou tady ty bomby. Já nevím, jestli bouchají. Jo, bouchají, ty vole. Tak ty bouchají a přiblížím. Nesmí. OK. Šup. Tady podle mě ani jsme všechny sekrety nikdy nenašli, protože tady by se to hledalo tak blbě. No, tak bacha. Tak pojď. A radši si to budu čistit, protože nerad bych tady pak někde skapal. Já nemůžu nějak plavat pospátku, co? Na pytel. A dobrý. Tady se můžu nadechnout nebo ne? Nemůžu, ty vole. Bych si měl udělat nějakou cestu. No. A radši se jdu nadechnout. Bůh ví, jak daleko bude zase vzduch. Tady jsem byl. Jo, byl, tady jsem přišel. A tam je Scrabius. Tady máme hodiny. Máme jeden, to je dobrý. Možná, že tady bude kyslík někde. Jo, kyslík je, ale jsou tady i ryby. Já jsem tě nesrém. No. Zbytečný granát. A další zbytečný granát. Tak to odjistí. No. Dobrý, dáme ještě jeden. Tady jsou nějaké dveře. Taky mám hodiny. A tady to je úplný start, že jo? Jo. Tady je Scarabeus. Tady podle mě bude úplný konec hnedka. Na začátku a bude konec. Počkej,
Neumím to ovládat. Ne, ne, tady ne. Tady jsou dveře, ale ty budou na páku asi. Ty budou na páku. Tam je jenom okýnko, tam to nejde. Tady byly hodiny. Tady taky nic. Tady taky nic. Ale dělej. Tak kam s tím? A hodiny, tady. No jo. A čau. Ještě. Dobrý, radši se nadechnu. Radši se nadechnu. OK, OK. Co tady máme? No jo. Tak na to seru. Támhle. Oh! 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 To je přesně to, co se nemá dít, no. Je určitě vyplavé ryba. Ryba. Tak a máme ten symbol země. To je symbol země, jo. Takovýhle trojcepín. Tak tady asi nic jiného nebude. A ten... Ten byl kam? Krci. Křížek nemáme ještě. Tak alespoň víme, že teda musíme se vrátit pak sem ještě. Tyjo, to nevím, jestli mám kyslík na to celý projet zase dobře. No, tak už jsem na cestě. No. Tady určitě ne, mazej nahoru. Tady taky ne. Tady taky ne, tamhle okno. Tyjo, kam s tím tím? Není to úplně na startu? Tam je Skarabeus, ne? A tady je krcet. Nebo teda symbol země. Bacha, bacha. No, dobrý, jakž tak. Docela to išlo. Tak sobě už dám mačetou radši. Ještě nějaký ryby? Ježišmarja, tady je bomba. To není dobrý. To mě bude bolet. No dobrý, jsme venku. A máme X-ko. S tím se teda musíme vrátit tam dolů. Že kam dolů, že jo? Tak vůbec někde to bylo zase. Ale život. Ten vidíme rádi. A jeď, jeď. Bylo. Kurde. No jo, no. Tudy.
zkusím. Čekaj, tady nic jiného není. Tady nic jiného není. To bylo si myslím tady v těch hodinách. Protože to byla první delší cesta. No, jestli. A jo, tady to je. OK, tady se nemůžeme nadechnout. Ty vole, tam je bomb. Zase. No, aspoň ta jedna. Ty, já už nemám vzduch, ale moc. Jo. Dobrý. Tak tady asi bude ryba, ne? Nějaká. Nebude. Co to je tady to? Ty vole. Ty vole. Jo, počkej, tady není kyslík, aha. No, co to teda? Skarabeus. Ty vole, ono se to zavřelo. No tak to, tam jsem asi měl plavat. Cože? To jsem jako v pytli. To mi neříkej. No fakt, že asi jo. Tak tohle to se mi snad nikdy nestalo. Tak to jsem v prdeli, no. Dobrý, takže další střih, ty vole, to je paráda, to je prostě paráda. Gnome.